Dobrý den, přátelé, vítám vás u třetího videa letošní předmaturitní série, kdy spolu každý den před maturitou řešíme jeden příklad z loňských maturit, tak abyste se trošku osvěžili a připravili na tu letošní. Tak, máme dneska příklad. Do všech polí tabulky doplňte stejné číslo m tak, aby platilo. Součin tří čísel v prvním řádku je převrácenou hodnotou součinu tří čísel ve druhém řádku. Dobrá, čili sem a sem máme doplnit nějaké číslo a co musí platit? Součin zde je převrácenou hodnotou součinu zde. OK, no, tak to napíšem do rovnice, ne? Takže 10 krát m krát 4 má být rovno 1 lomeno, jo, převrácená hodnota. Pozor, rozdíl mezi převrácenou hodnotou a opačným číslem. Převrácená hodnota od pětky je 1/5. Opačné číslo od pětky je -5. Pozor, aby vás to někde třeba nezmátlo. Jo? Tak. A tady má být převrácenou hodnotou tří čísel v druhém řádku. V druhém řádku je součin m krát 25 krát m. Převrácená hodnota tedy bude 1 lomeno m krát 25 krát m. Jo? Schválně jsem to napsal takhle jako prostě podrobně. Takže 10 krát 4 je 40m rovná se, a tadyhle máme co? 1 lomeno 25m na druhou. Jo, 1 lomeno 25m na druhou. Tak, tohle potřebujeme vyřešit, tuhle rovnici. Tak co uděláme? Vynásobíme to 25m na druhou. A nebo ani nemusíme, že jo? Spíš to vynásobíme jenom tím m na druhou, abychom m-ko dostali sem, a ještě to vydělíme 40, jo, to bude možná nejlepší postup. Tak, co dostanu vlevo? M krát m na druhou je m na třetí, rovná se 1 lomeno 25, a teď jsem to vydělil 40, takže vynásobím toho jmenovatele 40, jo. Kolik je 25 krát 40? Není to náhodou 1000? Je to náhodou 1000, že jo? Takže tady máme m na třetí se rovná 1/1000, no, a tudíž to teď třikrát odmocníme a m-ko bude 1/10. Jo? No a jsme hotoví. Nazdar. Čau. Takže m rovná se 1/10. OK? Tak, přátelé, toto spadá do ranku rovnic, případně prací s výrazy a takzvané matematizace, kdy vy musíte jako být schopni tento tady jako text, tyto pokyny, přepsat do nějaké rovnice. Tím se zabývá můj kurz číslo 1 a 2 maturitní a odkaz najdete pod videem, pokud potřebujete trošku píchnout při té přípravě na tu maturitu, tak se na ty kurzy mrkněte a samozřejmě můžete využít i zvýhodněnýho balíčku, který mám na všechny moje maturitní kurzy. Tak jo, konec reklamy a uvidíme se zítra u dalšího videa. Ciao!